Nějak o nás, o Rebel Beanu, o tom, jak vlastně to celé vzniklo, co už Rebel Bean má za sebou, co třeba plánujeme teďka v krátké budoucnosti dál, nebo i delší budoucnosti. A připravili jsme si k tomu i nějaké fotky, které tady tak nějak asi pošleme, volně kolujou, jsou vždycky ve dvou kopiích. Jsou to vlastně dvě sady, takže asi jo, takže tak nějak si můžete prostě projít. Jsou to podívejte náhodně nazbírané fotky, na foťák, něco z mobilu, prostě tak nějak. Kdyby vás jako nějaká fotka třeba mimořádně zaujala, nebo by vás zajímalo, co na ní je, a my bychom to neřekli nebo nedovysvětlili z jakého jako události, tak se k ní zeptejte, zažijte fotku a zeptejte se. My vám rádi odpovíme na některé se totiž docela zajímavé. No ale každopádně asi k věci. Nejlepší bude začít tím, že se představíme a řekneme, co jsme dělali do doby Rebel Bean asi. No, asi jo. Začni. No tak já jsem vlastně se k Rebel Beanu přidal až docela nedávno. Začali jsme s Michalem na tom společně pracovat až od začátku května. S tím, že teda jsem byl tak nějak už u toho roku, kdy jsme to řešili v podstatě na Pavlači, kde jsme ještě spolu bydleli. Teď už to budou 2 roky. Už to budou 2 roky za chvilku. Tak jsme prostě řešili celý ten nápad, když Michal přišel s tím, ale já budu dělat kafe pro rockery, prostě, tak jsme vyšli nálepku, jak se to vlastně bude jmenovat, to byl proces na asi 2 měsíce. A tak jsme se různě scházeli, nicméně já jsem v té době vlastně pracoval v Brně v Juice Coffee, což je taky pražina výběrové kávy v Brně. Tam jsem pracoval 3 roky, vlastně od začátku toho projektu až do toho května. A předtím vlastně jsme měli tak nějak asi společnou historii, protože jsme oba začali v Brně ve studentské kavárně v Krmítku, kde prostě jsme dělali italskou směs, ale bylo to v obrovském objemu, dělali jsme třeba 5 kg denně, takže to byla super škola pro začátek. Hrozně nás to chytlo, to kafe, mě teda určitě, v té době ještě jako baristu teda. A od tam vlastně nějak po půl roce, tak jsme se dostali ještě k Café Minor, což je další projektu, to třeba píše Michal, kde jsme se dostali k výběrové kávě, kdy tenkrát vlastně tady bylo jenom La Boheme, začínal Double Shot, ale prostě už to tak nějak jako pulzovalo. To prosakovalo. Prosakovalo na povrch, takže to bylo super, že jsme si k tomu dostali a tam už to prostě byla jasná volba, takže já, jelikož jsem v té době ještě studoval na výšce, tak toho jsem nechal v zápětí. To jsem přerušil nastálo. Já trošku později, asi o 2 roky později. To jsem se teda studoval úplně mimo obor, nějakou ekonomii a podobně. Nechal jsem toho a šel jsem prostě se věnovat kávě. Takže ještě nějakou dobu jsem dělal jako barista, třeba Kafe Fara, která je v Kontici u Pálavy, nebo kavárna Spolek v Brně, to je asi nejstarší kavárna vlastně, která tam je. A potom už teda bylo Jills a momentálně Rebel. A zatímco on vlastně pracoval v Jills, tak já jsem pracoval nejdřív v Krmítku jako provozák, což pro mě byla obrovská škola a jistý jako vhled do toho, jak funguje káva nejen z té strany toho vaření té kávy, ale i z té strany jako toho biznisu, z toho, jak fungují finance třeba v kavárenství a v celém tom provozu, což bylo pro mě skvělé. Pak jsem se dostal vlastně do Café Minor, které jsme spolu s kolegy, no nechci říct zavřeli, ale ukončila se ta činnost vlastně s námi, my jsme byli poslední, co tam pracovali. A pak jsem pracoval v Café Vite, které si možná znáte v Brně. Je to součást i hostelu a je to podle mě taky jedna z prvních po Fusionu a Minoru kaváren v Brně, která dělala výběrovou kávu. Takže vlastně pro mě to byla jasná volba, buď to Fusion a tam Michal jako nikoho nepustil, a nebo Vite. Tam jsem ve finále dělal taky provozáka, ale Vite už začal být pro mě jako docela malé. Je to malý prostor, jsou tam 3 stolečky a když si už všechno jako ošaháte, už všechno znáte a nemáte jako jít kam dál, tak jsem přemýšlel, že buď to pojedu někam do zahraničí a budu dělat zase za barem, anebo rozjedu něco svýho. Jako. A tehdy si to pamatuju přesně, to bylo před 2 rokama v létě jako na pláži u přehrady. My jsme s Honzou vymysleli strašně spoustu věcí. No, to právě chci říct, že my jsme jako začali u toho vlastně, když jsme ještě každý dělali jinde, Michal byl v Mite, ještě v tom spolku. Nebo dokonce ještě už i v Krmítku jsme vymýšleli, že budeme dělat nějaký catering kávy, nějaký program. Stánky. Pak vlastně to přišlo s tím, že budeme dělat pojízdný stánek, kde budeme mít prostě výběrovou kávu od různých pražíren a budeme s tím jezdit na trhy a prodávat to lidem. A ten koncept se furt nějak jako vyvíjel, furt jsme se vlastně k ničemu neměli k té realizaci, to byly jenom nápady. No a mě vlastně s časem začalo docházet, že díky tomu, že se znám s Honzou, měl jsem dobré vztahy tehdy, nebo teď mám asi s Jills Coffee a měl jsem přístup k tomu, jak vlastně funguje pražírna, jak funguje celý ten proces, tak mě napadlo, že bych toho jako dokázal využít tím, že bych s nimi spolupracoval a nechal si tu kávu pražit u nich, ale prodávali pod svoji značku, protože jako záhy jsem pochopil, že mít svoji pražírnu jako není úplně
jednoduchá a hlavně jako levná záležitost, takže to mě přišlo hned, ale zrodila se ta myšlenka právě v Brně na Priglu toho udělat kafe pro rockery. Mně to je jako docela blízký ta komunita a říkal jsem si, že je ideální doba jako těm lidem ukázat, že existuje něco jako výběrová káva. To jsou to lidi, prostě, kteří se zajímají o to, co jí, že je tam spousta veganů, je tam prostě spousta lidí, co jako je baví se jako zajímat o jídlo, o pití. No ale ukázalo se to jako docela chyba, že jsme si teď jako ověřili, když jsme byli Zonzou a Brutal Assaultu vařit kafe. Všichni znají, ale to je fakt jako hardcore metal, nejtvrdší Jsou to 4 dny těžkého metalu a není ještě ten správný čas. Furt vede pivo ve velkým teda. Nicméně prostě ta značka se rozjela a rozjela se podle mě jako tak jako dobře a s tak dobrou surovinou, že začala konkurovat prostě i těm lidem, co už tady byli a co na trhu už byli zavedeni, což mě jako hrozně potěšilo a na druhou stranu mi dalo možnost dělat tu věc druhou, kterou mám rád, a to je právě káva a to je si teď vlastně věděli oba už úplně na 100%. Protože teď jsme se právě tady potkali se spoustou vás a vždycky, když se ptáte, jako, tak co, jak se máte, tak my všichni jako, no tak pracovně. No, někde vítáme, někde vaříme kafe, vlastně někde víme. Tím docela hodně žijem, protože ten projekt znamená pro nás opravdu hodně. Je to jako to celý náš život. Asi bychom mohli říct, Honzo, v jaké je to teď aktuální fázi, nebo jak vlastně Rebel Bean existuje teď, jak funguje. No, hlavně teda asi, jak začal to, jak vlastně my jsme měli v plánu, že potom, co teda odejdu z Jill's Coffee, tak jsme měli prostě tak fajn, ale tak co uděláme, tak rozjedeme teda tu pražinu. Už na to budeme 2, to už bude líp. Nicméně to zase byl jako jenom takový jako sen, protože jsme zjistili, že ty peníze nám absolutně nikdo nepůjčí, který potřebujeme, a že to je trošku moc velký sousto, který jsme si jako chtěli ze startu ukousnout. Takže to tak nějak jako organicky se vlastně vyvíjí a v podstatě teď jsme v bodu, kdy jsme dospěli k tomu, že asi budeme budovat určitý prostor, což nebude pražina, bude to spíš takový showroom, kancelář, prostor pro různé jakoby kurzy a cuppingy, prostě možnost se setkat s těmi lidmi, které to zajímá, co od nás ochutnat kávu, zjistit, o čem to je, tak aby měli nějaký pevný bod, kde nás najít, protože my zatím fakt fungujeme jako v bytě v kuchyni u Michala, jo, nebo někde sedneme do kavárny a věci máme uskladněný, to vám ani nebudu říkat kde, takže jedna z těch fotek tam je punkový projekt, no. Jedna fotka tam je, to trošku jsme se tam uklidili, z začátku to byla bývalá svářecká dílna, takže... A je to prostor určený k demolici, takže nás vlastně můžou vyhodit si asi měsíční... Tak máme vždycky jako zaručený, že měsíc dopředu nám řeknou, aby nám to dali celý. Teď tam budeme konkurovat s kinoservisem, tak uvidíme, kdo bude směšný a zůstane tam. Každopádně vlastně původní myšlenka toho Rebel Bean byla taková, že ta káva byla jako vlastní Rebel Bean. I ten profil, i to, jak ta káva má ve výsledku chutnat, byla vždycky jako moje, nebo teď naše vlastně. Jenom se platilo, nebo jak se zprostředkovávala se ta služba toho pražení. Což je vlastně i doteď tak, protože už nespolupracujeme s Jill's Coffee, protože já jsem odešel někdy v březnu a ty si odešel v květnu. No. Ale naštěstí se našla nová brněnská pražírna, která má stroj velmi podobný tomu, co je v Jill's, jenom větší. Je to tak? Je to tak, no. Jenom jsem chtěl dodat právě, že to je taky vlastně projekt, který byl podobný Michalovému, protože jsou to vlastně dvě holky, paní, který v Ugandě provozují takovou neziskovku, která se stará o sirotky. A potom zjistili, že spousta těch lidí má třeba kávovou plantáž, nebo tam pěstou buráky, ananasy a podobně. Takže v tom měli potenciál a začali se vozit tu kávu fakt jako v kufru, třeba 20 kg. Dovezli a já jsem jim to pražil vlastně v Jill's Coffee. Takže ten projekt vznikl hodně podobně a oni se shodou okolností úplně ve stejnou chvíli rozhodli osamostatnit a koupit si vlastní stroj, stejnou technologii, která byla v Jill's Coffee, takže horkovzdušnou pražičku. Takže pro nás ten jakoby, přechod byl naprosto plynulý a bez problémů, takže to bylo jako super. Je to 2 kilometrů. Takže vlastně si teď tak navzájem vycházíme vstříc, oni nám pomáhají s tím pražením, my jim pomáháme zase s profilací těch káv, děláme s nimi cuppingy, bavíme se o té kávě, trochu zase podle mě spolupracujeme, máme spolu i plány trochu do budoucnosti, ale doufám teda, že vyjdou, protože asi první, co nás napadlo, je jet s nimi do té Ugandy, protože některé ty materiály, co jsme od nich měli, byly už opravdu dobré, už se tam objevují vlastně i specialty coffee jako Hunters v těch místech, kde oni jezdí, takže ta káva už začíná být jako hodně na vysoké úrovni. A to jsem chtěl říct, oni si tu kávu opravdu vozí jako v kufru, někdy ani nevozí jako cargo, oni mají opravdu jako 20 kg pytel, který si sebou vezou.
jako to je největší dárek, který, co jste kdy mohli vidět, protože oni mají jako jenom ty farmáři s nimi jsou jako úplně v kontaktu a berou to od něj takhle, dají to k sobě do kufru a letí s tím domů. To je fakt, je to krásné, je to hrozně líbí a sami... Zajímavý se s nimi bavit, protože oni to vlastně vnímají z jiného aspektu než my, že jako my vidíme furt to kafe, ale oni vnímají ten sociální aspekt, znají ty lidi a prostě znají ty poměry tam. Takže je strašně zajímavý se s nimi bavit o tom celistvě, že jako člověk to tak nějak pochopí ve větším obrázku. Vlastně. No to jsem chtěl vlastně říct taky, že ta cesta, když jsme byli ještě kdysi baristi, třeba v tom studentském bistru, v tom krmítku, tak to se vám jako, nám se dalo všechno jako hrozně jednoduché. Řešili jsme jako tu kávu, řešili jsme později už ty receptury, to všechno, jak se káva připravuje, ale najednou, že do toho vpůjdete jako do podnikání, do biznisu, který vás třeba živí, který vás jako opravdu i velmi zajímá, tak ten svět je najednou obrovský. Zjistíte, že všechno není tak jednoduché, jakože tady se ta káva vypěstuje a najednou vy máte tady ve vašem šálku, jakože... Ano, zaplatím, dovezu, hotovou, upražím. I vlastně díky tomu, že se bavíme s těma lidma z Ugandy, i díky tomu, že jsme byli v Thajsku na plantážích a měli jsme už možnost mluvit s pár farmáři jako přímo, tak jako víme, že to není úplně tak jednoduché a není to všechno tak, jak to říct, tak... No, pohádkové, právě slovo. Ale i tak, jako nás to baví, jak chceme to dělat. Chtěli bychom právě spolupracovat s farmáři, ale je to jako běh na dlouhou trať. Stejně asi tak jako vlastní pražírna, která pokud to chcete dělat jako dobře, nechcete dělat nějaké ústupky, ať co se týče technologií nebo co se týče surovin, tak potřebujete opravdu peníze. No. Nicméně ten plán teda jakoby samozřejmě neumřel, my ho furt máme, chceme vybudovat pražírnu, ale tak nějak asi se to budeme muset dobrat po menších kručcích, který právě budeme postupně realizovat. Což je vlastně jedna z dalších vlastností Rebel Bean, protože to, jako my si vždycky říkáme, když někde mokreme na stánku, když to balíme, že si kámo tohle dupeme úplně ze země prostě, protože je to opravdu tak, jako, že tohle celé začalo s prakticky minimální investicí za grafika a za právníka, jakože za značku. A vždycky, když máme nějaké peníze, nějaké koruny, tak je otočíme 3krát, abychom je zase investovali zpátky do toho Rebela, prostě, protože to... My jsme si od začátku říkali, že nechceme vlastně investory. Nechceme lidi, co by nám toho kecali. Je to vlastně důvod, proč jsme to začali dělat spolu a proč to chceme dělat raději ze země, raději si to budu vypadat, ale chceme to dělat postavit. Nechceme, aby nám to někdo kecal. Takže... No, pro mě to bylo tak vlastně Jill's Coffee, což jako nebyl můj projekt, ale tak nějak jakoby jsem to vedl, bylo to podle mě hodně, ale byly určité mezery, kam, jakoby, nebo mantinely, za který jsem nemohl. A až jsem si vlastně jakoby splnil většinu těch snů, což bylo jako začít pražit opravdu kafe, který má svoje místo na stole třeba mezi lepšíma pražinama a vybudovat třeba nějaký espresso bar, tak už tam byly právě ty mantinely a tak nějak proto jsem vlastně se rozhodl s Michalem spolupracovat, aby jsme si splnili vlastně ten svůj obrázek. Ale to je někdy těžké, jakože máme před vlastní auta, tam tu korzu, co vidíte, je Honzová, do toho jsme schopni nabalit celý espresso bar jako a jet na catering. Děláme stánky běžně. Je to prostě opravdu takový minimál, ale jako nás to baví. Občas si samozřejmě stěžujete, že prostě něco tamto, ale je to prostě super a díky tomu, že to tak jako roste a jste tak osobní, tak potkáváte cestou strašně moc zajímavých lidí, strašně hodně lidí, co mají nějaké taky plány, sny, projekty a já nevím, jestli je, jako bojí, je to správné slovo říct, ale jako rádi osloví vás, co jste malí jako, a znají třeba, jo, prostě Rebel Bean, to je tady Honza s Michalem, kluci a jdou přímo za váma. Jo, že... Což jako je i způsob, který nám sedí, že vlastně jsme zjistili, že to tak jako chceme držet, že se nám to líbí, že máme právě ten kontakt s těma lidma a objevujeme ty zajímavé projekty, jsme to třeba součástí, že třeba jim, nevím, poradíme, jaký stroj vybrat nebo jak vyřešit bar a tak nějak už jako nahlížíme do těch různých projektů, ať už je to kavárna, pekárna nebo cokoliv. Takže to je jako hrozně zajímavý a příjemný vlastně s těma lidma se takhle setkávat. Otázka, jestli bude tak dlouho se ale doufám, že bude. Protože my vlastně ještě fungujeme tak, že pražíme 2krát do týdne, takže si bereme objednávky, praží se káva a vždycky 2krát do týdne po Brně tu kávu rozvážíme a na pošlu tak. Takže prostě úplně skvělé, jak se s těma lidma potkáváte vlastně tak často a můžete se s nimi i pobavit o tom, jako jak dělají tu kávu, jo, jak prostě to vnímají ty lidi, jak to vnímají jejich zákazníci, prostě jestli je něco špatně, jestli je něco dobře, že třeba pro mě jako docela aktuální nebo jako horká otázka je to, jako kam až sahá moje zodpovědnost za tu kávu, jo, že máme už zkušenosti z tréninku, trénujeme lidi, děláme nějaké kurzy i doma, děláme prostě různé workshopy, ale jako vždycky se stává se, že někdo přijde a řekne, já jsem měl to vaše kafe a nebylo dobré. Ale jako já jako za to nemůžu, protože prostě tam může být člověk, co se špatně vyspal, může tam být člověk, který prostě... A ono často jako ty lidi, když jsou třeba s náma za školem v tom podniku, kam dodáváme,
tak to všechno jako po těch 3 hodinách, 4 úplně zvládají, prostě krásně umí pracovat s mlínkem, udělají super espresso, cappuccino. A pak přijete jako druhý den a oni dělají polovinu věcí jinak, protože prostě se jim tak dělá líp. Jo, takže je to těžké někdy jako jim vysvětlovat, že by to měli dělat tak, protože tím vlastně kazí vaši značku. Nebo kazí, no. Může se stát. Takže to takové, jak jsi chtěl. A proto budeme rádi, pokud se nám podaří jako vybudovat nějaké to místo, kde bychom si mohli ty lidi zvát, jo, říct jim třeba, pokud jsi nějaký problém, tak prostě stav se za náma, my ti to ukážeme, ti to kafe dáme ochutnat, prostě ať víš, že si je to teda špatně nebo není to špatně. A jedním z dalších projektů, který tam chceme mít, to jsme neřekli. No, to právě jsem na to chtěl navázat. To navazuje na to, jako jak jsme říkali, že se to organicky vyvíjí, teď jako každou korunu vracíme 3krát, tak teď je asi jako, já nevím, tak 5-10 položek, které jako víme, že bychom chtěli zaplatit a musíme se rozhodnout teda kterou dřív, což je to nejtěžší. A s tím právě souvisí ten projekt, který chystáme, protože bychom rádi zlepšili jakoby kvalitu samplingu, takže když vybíráme kávu, tak my pražíme jenom malé samply, ty potom ochutnáme a podle toho objednáváme celou várku. Takže vlastně na 100 gramech vám potom stojí jakoby to, čeho nakopíte 700 kg třeba, a je káva, kterou budete mít další skoro půl rok nabídce. Takže je to docela jako na ostřinu. Risky business. Risky business. A to bychom právě rádi zlepšili a s tím souvisí, že bychom, když už budeme disponovat takovou pražičkou, nějakou jakoby opravdu sofistikovanou, která už má všechny sondy a podobně. Je to vlastně malá půlkilová pražička, která je jako zmenšení do velké pražičky, tu se tak, je to konkrétně Hooky 500, nevím, jestli to jako... A s tím bychom právě jako rádi rozjeli takovou věc, která třeba funguje hodně v Americe, co jsme si tak všimli, že když studujete fora, tak narazíte na spoustu lidí, kteří jsou to nadšení a zkoušejí kafe pražit doma. Což jako u nás už tak jako taky jsem potkal třeba 10 lidí, kteří to tak nějak na pánvice popcornovači nebo nějakým starým strojku prostě z první republiky, co má takovou radlici v sobě, taky kastrol a míchá to s tím. Tak prostě si praže jsou z toho úplně nadšený, prostě jakože by nepili jiný kafe než od sebe. Takže bychom asi rádi zkusili do budoucna tady tu komunitu nějak podpořit, pracovat s nima, udělat vlastně kurzy pražení, ať už nějaké jakoby základní, tak třeba individuální, pokročilé, a pracovat tady na tom, dát ty lidi dohromady, mít nějaké fórum, kde ty lidi si můžou bavit, dávat si tipy, pak třeba ty kávy chutnat, takže těch možností je spousta a myslím si, že je to jako tady pro ty chutily a hračičky. Já myslím, že je to přínos jako pro celou scénu, že se to začne jako vyvíjet jak kvalita, tak i chutě jako těch lidí. To je taky pravda. No. A je to především zábava a to je to, proč to děláme. Jako nás kafe baví, bavilo nás vždycky a doufám, že ještě dlouhou dobu bude. A baví nás právě to objevovat různá ta zákoutí a to, co vlastně jde ještě kde, čeho dosáhnout, kam až se můžete posunout, co můžete udělat třeba s budgetem nízkým, co můžete udělat jako s tím, že vás někdo někam jako dostane a tak, jakože. No a ještě než od toho úplně odbočíme, tak možná jenom tak jako předešlu, že právě tady na tu pražičku, jelikož teď teda budou dávat jakoby prostory, tak se snažíme odkládat peníze bokem, protože něco bude stát rekonstrukce a vybavení, tak se možná něco objeví na internetu ve způsobu hitu nebo podobně, jestli znáte. Takže pokud byste nás třeba měli zájem podpořit, samozřejmě tam budou nějaké ty benefity nebo jak to funguje, tak sledujte, objeví se to někde na internetu, na sociálních médiích, takže to přijde dobře. Co ty fotky, zaujala vás nějaká? Máte ještě dokonce? Pokud byste měli nějaké otázky, tak se klidně ptejte, co se týče, já nevím, toho, co jsme teď řekli, co by vás zajímalo ještě z té historie, z toho, jakože legračních historek máme opravdu spoustu. Na těch stáncích a podobně. A hlavně na těch stáncích, jako, to jsou perly, no, s těma lidma někdy, ale... Je to, já nevím, jak bys to shrnul celé, co děláme? Děláme dobrý kafe, děláme ho podle sebe, takže vlastně opravdu to, jak jako nejvíc chutná nám, tak to vám prodáváme, čeho se chceme i držet. Nicméně trošku se nám teda mění koncept, to jsme třeba neřekli, že Rebel zatím fungoval vždycky tak, že jedna káva se zhodní v nabídce a není jiná. My jsme vlastně teď začali s těma limitovanýma edicema. To bylo částečně z důvodu Brewers Cupu, protože tohle kafe vlastně šlo na soutěž, ale měli jsme ho pak ještě dalších asi 45 kg, tak to prodáme, že jo? Ale jako nadchlo nás to, protože dost často ty kávy jsou drahé, jsou ale výjimečné, nebo nejsou třeba až v takovém množství, byste jich koupili třeba 12 pytlů, ale je třeba jenom 1-2. Takže jsme bylo 5 těch hektarů. No, na celou Evropu. Takže jeden jsme získali a chceme se toho držet, takže limitované edice určitě budeme dělat dál. Nicméně jsme teda polevili od toho klasického konceptu jedna káva v daný čas
a brzo se objeví vlastně druhá, která se bude s Kolumbií překrývat a dost možná to tak nějaký zůstane, že tam je možné se objeví více než jedna káva. Ten koncept jedna káva v jeden čas už měl totiž jeden zádrhel a to bylo v minulém roce, kdy se opozdili sklizně v Etiopii. A já jsem měsíc, jako když jsem začal dělat sám, tak jsem měsíc čekal jako na tu kávu, takže jsem neměl co prodávat prostě. Takže jsem dělal brigádníka, kde to šlo a vrátil jsem se zpátky do kavárny a jezdil jsem na trhy a čekal jsem na tu kávu, takže ono je to jako fakt riskantní takhle to dělat a musím vám říct, že je docela zajímavé, Honza si ty momenty určitě pamatuje, když jsem ještě dělal jako Rebel Bean sám, jako když máte jednu kávu, tak sázíte všechny své peníze na jednoho koně. Je třeba pražírny větší, mají těch káv více, takže jako dokážu uspokojit více zákazníků, ale když máte jenom jednu, tak musíte všechno sadit na tu kartu a je to docela jako ostrý, že já si pamatuju, že když se vybírali ty profily třeba na tu finální verzi, tak já jsem byl vždycky z toho jako nervózní hrozně, skoro jsem nespal, pořád jsem to pil, tak jsem byl úplně skofeinovaný, protože jsem byl jako v zatočeném kruhu. To jsem právě to moc dobře, že to byl zase jako tlak na mě, že jo, protože já jsem ty profily musel nějak teda jako přetvářet. A my jsme vždycky měli jako cupping třeba v pražírně, teď jsme si to projeli a zhodli jsme se, hele, tak dobrý, tak ta trojka byla taková, dvojka taková, asi to budeme muset tohle trošku s tím zkusíme ještě něco dělat. No a Michal si vzal vzorky domů, tam si to projel ještě jednou, dvakrát, pak mi úplně jako nastřelený kofeinem prostě psal, hele, je to všechno jinak. A tohle mi už nechutná a tohle je lepší, takže to prostě občas byla jenom taková nervozita, že prostě jsme se museli fakt soustředit v tom a říct si, hele, ne, tohle je v pohodě. A vždycky to vyšlo zatím, si myslím. No, jakože u těch profilací už výsledných té jedné kávy, když nám vznikne třeba 5-6 profilů na stole, tak jako ty nuance jsou opravdu maličké, že fakt vybíráte něčím, co je jako nějak zvláštní nebo zajímavé, nebo naopak vám to dotvoří celý ten komplex té kávy, ale jako jsou to fakt jako minimální rozdíly třeba. Takže tohle vždycky bylo docela náročné a je jako fajn, že se zatím vždycky při vybírání nebo při cuppingu s Honzou jako shodne, což je asi proto, že jsme stejně nějak jako nakalibrovaní, že to asi jako společnou historii. Jakože od té italské směsi až to nevím úplně, ale my jdeme jako primárně po kávách, které bývají sladké a komplexní, jakože i když třeba máte fakt jako jednu kávu, máte ji 700 kg, tak je dobré mít kávu, která jako se pije dobře, jo? Že jsou kávy, které vás jako něčím překvapí, zaujmou, ale to jsou právě kávy, které bychom měli rádi v těch limitovaných edicích. Že jako Rebel jako takový, ta hlavní produkce, prostě o tom se vám to dobře pilo, bylo to zajímavé a hledali jste v tom ty vrstvy, jo, které máte s každým dalším šálkem a pořád by vás to bavilo jako v tom, co hledat. No, jinak co se... Jo, to mi kecají. Jo, jinak co se týče třeba toho, kde se ta káva dá dostat, tak máme rozhodně e-shop, který vlastně je na rebelbean.cz. Dá se koupit v Hradci Králové, v kafe na Kole, dá se koupit v Co kafe v Ostravě, že? No, to je momentálně zavřený, ale jo. Tak jim tam přidáme ulici. Jo. A kde se dá ještě? V Brně se dá už koupit na docela hodně místech. Jakože Brno je rozhodně pro nás jako největší odběratel, jako město, že? No. To je naše základna. To je naše základna, kdy vlastně pořád, jednak charakter bakery, což je vlastně veganská pekárna nová, ta naši kávu má pořád na espresso mlýncích a jinak se ta káva jako takhle rotuje, že v podstatě kdykoliv byste přijeli do Brna, tak si ji někde můžete dát, což je docela. Většinou je to někde jinde než předtím. Jo. Takže se dá pořád někde ochutnat ta káva. Pokud byste chtěli, tak zavolejte a můžeme ochutnat tady u nás doma. Jako. No, tak to se radši těším na často jako já se opravdu těším na to, až se budeme o ten level výš a budeme mít ty prostory, protože takhle si prostě domluváme zkusky s lidmi různě po kavárnách, že? No a teď jako řešíme, hele, a půjdeme do té kavárny, že kavárenský svět, to jsou prostě jedny velký drby, takže a zvlášť v Brně, jakože tam fakt prostě těch kaváren spousta, ty lidi jsou strašně propojený. Takže vy jako se objevíte jedno odpoledne někde, někdo něco slyší, s někým ještě navíc vás vidí. A prostě druhý den už je z toho příběh, o kterém ani nevíte a přijde úplně z druhé strany, jako k vám, takže my ještě tak jako vždycky politicky vybíráme vlastně kam jít a kam ne. No na rovinu, chodíme do června. A to je to. Tam to kafe většinou ty lidi nezajímá, nepotkáváme tam ty stejný tváře, takže to se stalo naším takovým jako ukrytem vlastně, jako když chceme vypadnout. Vlastně ano, před klid na zkusku. No, tak to děláme v rámci červeného. Neřekne kde. Tak pokud máte třeba nějaké otázky, tak se k ní ptejte, rádi vám odpovíme. Já mám otázku, jak si to přibylo listorku nějakou? No, tak taková poslední, ta byla docela nepříjemná, se nám stala právě na Brutalu. Jo.
kdy jsme vlastně měli stánek vedle lidí, co prodávali, co to bylo? Hlavně sluneční brýle. Sluneční brýle, slamáky a nakonec až druhý nebo třetí den i metálový trička, teda od někud vytáhli. A do toho ještě vedle toho smažili bramborový Jo, a pinky. smažili bramborový pinky. Takže to byli taky jako fakt klasičtí trhovci, co prostě mají v šancu všechny akce během roku, mají dohromady nějaký 3 týmy lidí, kteří tam jako běhají. A stánek 9 metrů na šířku, no. 10. Takže s těma jsme měli jako takovou potyčku. Protože oni měli vedle našeho stánku ty brýle. A já nevím, jestli to znáte, ale ty brýle jsou na takovém jako elku, nebo na takovém zahlí ještě stojan, prostě, který je opřený a je zahlej a tam jsou ty brýle všechny doložené. Prostě klasika, jak to je. Kdekoliv? No ty jsi toho byl, tak to odešel a teď jako moc lidí tam nebylo v tu chvíli, tak já jsem se tak jako uklízel, teď vidím ale málo kafe v hopru, tak jsem tam ještě dosypal celou kilovku, všechno krásně nachystaný, no ale jenom začal foukat vítr a to elko takhle spadlo na nás, spadlo vlastně přímo na ten mlýnek spadl na kávovar, hopr letěl před stánek, kde prostě byla jak poušť kamená, jakože to festiák, takže sucho ještě teď je. Takže to tam prostě celý to kilo se takhle rozsypalo. Podřený věci, prostě naštěstí rozbitý obraz, na který jsme měli nabídku a tak. A Boris teda, co byl zaměstnanec, tak ten se to teda chopil jako zodpovědně, ten hnedka naběhl, začal to smetat, dal to do nějakého pitlíku, hrozně se omlouval, že tam šéf není, že to s ním pak vyřešíme, až se vrátí. No a šéf se pak vrátil, taky jako malý podsaditý pán. A s ním jsem to teda jako šel řešit. No a Boris se k tomu postavil jako, no fouklo, no, co stane, ne? Říkám, no, stane, no, tak jako, oni to ještě pak začali kotvit, jako jenom co to spadlo, tak se to zakotvili. Říkám, ale tak to jste si měli udělat prvé, ne? Tak my vám jako naučíte aspoň náklady, ale prostě aspoň to nám zaplatíte. No a Boris jako se tak tvářil, že jako asi spíš ne. Tak jsme to nechali chvilku, že to s nimi vyřešíme potom, že jsme fakt jako, já jsem teda byl docela hodně naštvaný, jak jsem radši nemluvil. A on, co bylo teda právě nejvtipnější, tak co jsme zjistili nakonec, tak oni si ten sáček s tím kafem schovali. Jo. A když jsme za nimi přišli poslední den. My jsme to nechali úplně na poslední den, na poslední Nasalo festivalu, jako že si jdem pro ty prachy. No, že to zúčtujeme. A tam nebová prostě a zautočíme na ně jako... Jo, super bová, máme převahu na tím platem. No a to jsme zvládli, to bylo v pohodě, ale... Jako on si teda schoval ten pitlík a šel na to fakt jako trhovecky, jo. On prostě říká, hele kluci, tak v pohodě, a to kafe mám, na ty mám cedník, tak já to tam nasypám, to kompresorem vyfoukám. Tak to jsme se zastavili, říkám, jak si já to srandu, nebo jako vážně? No, to nepůjde poznat, ne? Říkám, no, to půjde poznat. A na to nikdo neví, ne? Říkám, my to víme, jako. Tak to se chvilku snažil ještě uhrát, že to vyfouká. Říkám, hele, já vám donesu pitlík, můžete si to vyfoukat, prodejte to někde prostě, kde chcete, to je jedno. Ale prostě mi to nechcem. A pak nás se snažil ještě uhrát na 5 kg, že nám prostě furt takhle už do ruky strkal 5 kg, říká, ale kluci dobrý, ne? Říkám, no není to dobrý, to není to kafe, prostě mi chcem víc, jako, ne? Takže asi po minutě hádání teda na tlaku, tak nám ty prachy dál, no, ale... Já myslím, že jeho žena má teď zážitek z výběrové kávy doma. Objevuje chutě naší kolony. No, jako kdybyste viděli tu zem, tak jako to fakt ne, to cokoliv by spadlo na tu zem, tak už to na sebe bude. Jo, jakože pro nás to je jako nejproblematičtější je, že my máme ty věci na více místech, jo? Že my nemáme prostě, že jo, některé věci jsou u nás doma, některé věci jsou pak třeba v tom skladu, který máme a když se třeba někam balíte, tak se stanou jako klasický záseky, že něco zapomenete prostě, nebo něco jako nemáte, díváte se pak po sobě a dneska jsme zapomněli stolat na tu vlajku, no, naštěstí jsme to vyřešili tak, že tam je šroub, tak jsme to našroubovali tady na to zábradlí. A to je ještě v pohodě, jo, jakože nikdy se nám nestal zásek asi jako kritický, že? No, jako mně se nejhůř stalo ještě, když jsme jeli na trhy, zapomněli jsme si jako páky, portafiltry ke kávaru. Všechno zapojili, kávar nahřátej, ale přijďte za 5 minut, kafe už bude. A teď se tak dívám, ale kde je portafiltr? No, v krabici není. To je asi v pražírně, to bylo 30 kiláků, takže ještě vím, že kolegyně dostala pokutu tenkrát za rychlost, to je vlastně 75 kopci. A valila pro ten portafiltr, nicméně do půl hodiny byla zpátky a už jsme normálně jeli, jako, ale to byl asi největší geek, teda, co se mi stalo. No a jinak prostě já nevím, třeba dneska ráno zase z domu mlýnek a nezapomenout Aeropress a podobně, protože to nemáme ještě ve výbavě, jenom soukromé. Prosím? A na Brutal Assaultu odezva na kafe zákazníků, to byla specifická určitě sorta. No, byla, no. Ale náhodou zase musím říct, že ve většině jsem byl zase měl překvapený, že náhodou jako ty lidi to přijali úplně jako v pohodě. Přijali nebo věděli?
A ještě bychom měli teda dodat, že tam na Brutalu vlastně jako přes 70% tvoří zahraniční jako lidi, jo? Že tam je fakt hodně lidí z Itálie, z Německo, Maďarsko, jo? Že... No, a tak, takže, ale i Češi byli jako v pohodě, jako my to většinou děláme tak, že máme s sebou brewbar a espresso bar a lidi, co chtějí jako kafe jako turka nebo větší kafe, tak dostávají jako filtr, takže většinou jsou jako spokojení. Když neakceptují espresso, tak filtr. A když chtějí jako velký kafe černý nakopnout, tak filtr a dvojitý espresso do toho a jdeš. Jo, ale náhodou ty lidi jako reagovali v pohodě. Jo, jako jo. Nebylo to, že by prostě přišli a co to je za brču a to je kyselý a jako to, taky ty klasické reakce se člověk představí, tak ani To mě ještě připomíná právě, jak máte, jako my vlastně teď, co máme jako naši největší investici poslední je stánek, celý komplet stánek, jako mašinu jsme si koupili novou a tak všechno a teď, když jste třeba někde na tom cateringu, v 11 večer na ten Brutal Assaultu a ty lidi už jako se tam takhle kymácej a teď prostě vy to vidíte, jak se vám opírají do té mašiny, takže jako že jestli vám to někam nespadne, nebo to stejně jak tam necháváte třeba přes noc, jo, že vždycky... To my jsme to úplně jako sofistikovaně řešili, jsme vzali espásky a všechno, co šlo jako přidělat a zapnout espásku, tak jsme stáhli. Aby se ten jako opilec prvoplánově nechytil třeba za zip a nechte si padu. Ještě máme takový dvoustovkový hřeby, takže to je všechno úplně... To se ještě baví strečkou celý stát. A nebo no. To jsem taky viděl právě, ale jsme neměli tolik strečky. To máme jenom na mašinu. Takže je to prostě sranda, no, ten trhovecký život. No, někdy je to dobré, někdy je to slabší, ale ten Brutal byl jako v pohodě, až na to, že tam byl fakt strašně moc prachu. Ale tak bych, že určitě z vlastní zkušenosti můžete říct, že vlastně ať prodáváte, nebo když prodáváte takovýhle specifický produkt, za který si stojíte a prodáváte ho publiku nebo zákazníkům, který na něj nejsou zvyklí, tak zcela určitě, pokud o tom dokážete hovořit, víte o tom ten příběh, tak ho prodáte a toho zákazníka si dostanete tam, kam potřebujete a nevznikají nějaký zásadní konflikty, takže ta komunikace je skvělý důležitá. Ona je jako podle mě naprosto zásadní v tom, že i třeba když děláváme přes kurzy pro ty lidi nebo nějaký workshop, tak oni jak vidí třeba fotky, jak vidí to, jak se s tou kávou pracuje, tak jsou úplně jak by přepli. Protože to doteď nevěděli a nevnímali to, takže to vnímali jako něco, co je namletý někde v doze doma jako, a neví celý ten příběh zatím, což je jakože jim to doslova otevírá oči, což je super. Já mám dost často vlastně stačí říct tak nějak jako příběh vůbec toho, že to je teda naše káva, my si to vozíme, pražíme a tak nějak popíšem tohle, než aby jsme přímo popisovali tu kávu konkrétně nebo chutě. A už to stačí k tomu, aby ten člověk jako odešel spokojený, že vlastně jako chutná, to je zajímavý, to je super. A každopádně jako tedy to je prostě první linie, jo, to jsou jakože... Předvoj. Pokud třeba lidi v kavárnách, kam jste zvyklí nebo jste zvyklí chodit, se tam baví o odrůdách arabiky, tak tam jste na úplně jinde, jo. Tam se lidi baví o robustě, arabice, o tom a o tom, jo, že tam je to úplně jinak. Ale jako smysluplně mě to hrozně baví, protože ty lidi fakt odchází nadšení. Třeba ta Kolumbie, jako mně osobně připadá docela kyselá na espresso, ale tím, že je i sladká, tak se nám nevrací a neříkají nám ti lidé, jakože je kyselý. Prostě je sladký pro ně a jeden pán mi teda říkal, že mám s kyslým mlíko, a to jsem říkal. Neměli jste se o tom dávat. Je teplo, vidíte? Jo, takže to bylo sranda, že docela. Jo. A stalo se mi třeba, to mě hrozně moc potěšilo, jak mi Borec třeba volal, hej, já jsem slyšel, že jste na Brutalu, kde jste tady, já vás nenajdu prostě a to. Tak jsme hned poslali a přišla parta prostě 5 lidí a chodila za náma celý 4 dny. Jo, jeden Angličan nám hrozně děkoval, že tam jsme. Ten teda, jak to byl náhodný, který nás objevil druhý den asi. Pak tam pojil furt na kafe a ten poslední den, když si dával poslední espresso, tak nám podával ruku a úplně, thank you guys, I'm so glad that you came. Takže to bylo příjemné, jakože to ocenil fakt. No. A ještě, že se vrátím právě k tomu, co jsi říkal jako s tím produktem, tak to pro mě bylo, jako, jak jsem vlastně začal podnikat, začal dělat jako věc, tak je to něco, co děláš fakt s produktem, za kterým si musíš stát. Asi sám a ten produkt je jediný, takže pro mě bylo docela, jako ne, že těžké, ale je to prostě něco, s tím se musíš naučit jako srovnat. Stát si za tím produktem opravdu od A do Z, jo? Protože jsou lidi, kteří to neocení, jsou lidi, kteří to prostě nechutná, ale ty musíš být vnitřně jako, že to chutná tobě, že to chutná kamarádům, že to chutná třeba 3/4 lidí, neznamená, že někdo z tebe přijde a začne ti ještě jako říkat, proč mu to nechutná, proč je to špatné, proč je to celé vlastně úplně blbě. A ty prostě musíš být jak kámen stát a říct, dobře, ale prostě já si stejně myslím, že to je nejlepší. No, že to bylo pro mě taky jako nové asi. Že když třeba pracuješ v kavárně a tak si stojíš za tím produktem, ale za tou kávou jako taky, ale ta káva je
jako z pražírny. Ty děláš to nejlepší, aby si připravil a stojíš za tím nápojem, tak si stojíš prostě za tím od zeleného na do Z. Jak to vybíráte tu kávu? No, vybíráme právě pomocí těch samplů, což vlastně funguje tak, že my teda máme dodavatele, se kterými spolupracujeme. Konkrétně teda Cafe Import, s tím máme asi jako úplně nejraději. S tím, že teda teď jsme vzali výjimečně. Ale vlastně s nimi spolupracujeme, máme nějaký nabídkový list, víme, kdy ta káva byla sklizená, z odrůdů, cuppingové skóre a podobně. Necháme si vlastně poslat ty vzorky, což většinou dělá 200 gramů těch káv, které nás zajímají. A potom, co to oni vlastně nám pošlou, tak my si napražíme fakt po 100 gramech, uděláme cupping, většinou zkusíme třeba ještě filtr nebo něco. A podle toho vlastně, jakoby, co v té kávě jakoby vidíme, že všechny ty samply pražíme stejně, aby měli jakoby stejné podmínky pro tu ochutnávku. Takže člověk třeba, co ještě tak říct, tak se musí trošku jakoby obrnit a nevnímat třeba tohle tý kávy jako nese, bo ona je připražená prostě víc, jako pražení vstupí z chuti, nebo naopak může být třeba trošku underdevelopment, což teda je to nejhorší, že tam ještě nějaký zeleninový tóny a podobně. Ale člověk se na to musí trošku oprostit a jít jako do hloubky té chuti a říct si, jako, že tohle je ten potenciál, tohle tam může být a proto to chceme. A vlastně takhle my vybereme tu kávu a pak už čistě zatím teda po mailu, teď bychom rádi jeli do Berlína a objednali to osobně, tak napíšem prostě, hele, pošlete nám 12 titlů, oni pošlou fakturu a prostě. Ještě se musí zaplatit pak, ne? Pak mi vlastně vznikají ty profily na konkrétních jako gramážích, to se praží. A zkouší se jako různé přístupy k té kávě a to, co je podle nás jako nejlepší, osvědčí se to jako na víc způsobů přípravy. To máme za sebou včera. Právě pracujeme na ten web, takže brzo vyjde na světlo světa. A mě by zajímalo, jak je to teda teď aktuálně v Ugandě, když jste měli přístup k tomu ochutnat kávu, která je určitě čerstvá, tam zpracovaná, neutrpěla přístavek, jaký je tam teď vývoj, co se tam pěstuje. Tuším, že z Ugandy pochází robusta, tedy úplně jakoby, přírodně. A jaký je tam teď vývoj v tom, co se tam hledá, co tam zkoušejí, jak to chutná. No, tak poprvé si ještě úplně takhle do hloubky, nicméně vím jako z těch zkušeností těch dvou, jakoby, na co oni narazili, těma farmářema třeba, jestli kterýma spolupracovali, tak tam je asi jako nejhorší zatím ten bod udržet tu kvalitu stejně vysoko. Jo? Že prostě ty podmínky tam asi ještě nejsou nejlepší, samozřejmě jsou to nějaký centrální stanice, kde se to zpracovává, tam se ti farmáři vozejí to kafe zpracovat. Což asi v Africe všude je stejný. Ale že fakt potřebuje jako vést za ruku. Jo? Že oni říkali, že oni tam prostě dojedou, teď s tím farmářem už půl roku jednají, vidějí, jak na té farmě on pracuje, jak se tomu moc věnuje. Případně oni něco ochutnají, řeknou, ale super, ale musíš to dodržet tak v tom nejlepším jako světlu, jak se to nám ukazoval. A právě dost často se to nestane. Jo? Že vlastně oni se s ním domluví, zaplatí si nějaký peníze a teďka zase trochu přijedou pro kafe. A prostě je to nepřebraný, jo, jsou tam furt nějaký defekty, teď to nemá úplně optimální vlhkost třeba, takže jako je to takový věčný boj asi, no, že ta kvalita ještě kolísá. A já si ještě pamatuju, jak jsme třeba začínali dělat kávu, tak jsme se dělali jsme jenom třeba překapávače a nebo French press se dělal, tak tomu jsme se jako hrozně smáli, jakože ježišmarja, plastová hračka, prostě. Ale nakonec, když si to domů koupíte, stojí to kolem 1000, tak objevíte, jak netušené možnosti to má a má to prostě tolik použití a tolik věcí s tím dělat, že za tu cenu a za to, že to je prostě hračka, tak si s tím opravdu vyhrajete. Používá to ještě takový... Jako to má hlavně i výhodu právě, že to je ten jakoby plast, protože to musíte sebou všude tahat, že jo? Prostě hodíte do baťohu a nemusíte mít strach, že se to rozbije. Jo, tady ke kvalitě prostě skleněný dekantér, tak to sebou není úplně praktický nosit v baťohu. Takže z toho důvodu je to fakt super. No a to jsem chtěl říct, že jak se tak dlouho si tomu všichni smáli, já se jako dnes jsem dělal mistrovství republiky, dělali se to i mistrovství světa. No jenom v přípravě jako kávy přes tohle plastovou hračku. A opravdu jako těch receptů, jakých způsobů, jak člověk může udělat, je prostě spousta. Jak? Jo. Myslím, že asi můžeme říct třeba základní dvě metody, které se do presu používají. Že pokud byste měli zrovna ten, tak se rozlišují dvě metody, a to klasická, což je vlastně to, že ty
točíte ten Aeropress vlastně přímo takhle.